co se nám rozloučíme, hrála vám skupina Shower. Doufám, že se někdy uvidíme, že přijde na náš koncert. Veškeré informace najdete na našich webových stránkách www.shower.cz a tamhle si můžete zakoupit naše CDčko Best Of, který obsahuje 20 největších hitů, který mimochodem přijel sám legendární Pavel Sedláček. Takže nezapomeňte, než půjdete, nemusí ho koupit. Mějte se krásně a užijte si zbytek dnešního večera. Díky moc. Tak si dáme Dominika Samudia, Vuli Vuli. 1, 2, 3, 4.